jako hasič ochranitel musíš být vždy připravený v plné síle do akce a zdolat různé překážky. Abys neusnul na vavřínech, tak jsme si pro tebe připravili takovou menší tréninkovou dráhu, máš ji tady před sebou. A abys byl motivovaný před sebou zachránit královny, obě dvě, jak včelí, tak tu tvoji. Je krásně rozjícovat. Takže jestli tě můžu poprosit do akce, tak abys byl teda správně oděný a jestli můžeme spustit poplach. Tak musíš se první správně oblíct a obout. To zná. Neslyšel sirénu. On má čas! Nedíváš, co horí nezmíje! Tak to bývá u nás. Ale tam hoří obě dvě ty královny. Takže teď si musíš připravit zásahové auto. Naložit. Hadice. Oni hoří! Ještě pojď. To není normální terén. Teď na cestě tě zdrží zvědavá sousedka, která tě zastaví. Tam hoří, pořád hoří ty královny. A abyste nemohl uhasit požár, tak je ještě potřeba nabrat vodu ze studny a uvázat pořádný uzel. Vyber si 2 uzly, znamítky. Lodní, jo? Jo, ty brňo, Láď to drží! Jak loni prdeli! Ukaž mi tohle! Velitelu, zavaž to! Velitelu, zavaž to! Druhý, pojď! To je samé školení a... Jak by zúrazila, jedna. Zkracovačka! Velitelu, ukaž to! Zkrátíš, to pití mi šlo lepší teda. Tak zvícou se na druhého. Jo, tak to je krát. To je zkracovačka. Hasíš, není vidět na ruké, jako vidět. To já neumím. No a je to hotové? A to Hodí. Pojď nebo nát. Nemáš auto. Nemáš auto. Krásně neuhasí.